Ahoj lidi, tady Jirka, vítám vás u mého kanálu Green Hell. A tak nějak jsem si uvědomil, že vlastně my tady celý jaro a celý léto něco pěstujeme. A vlastně jsem vám neřekl, v čem to pěstujeme. Takže dneska si popovídáme o substrátech. Jdeme na ně. Základní otázka. Co je to substrát? Substrát je pěstební médium pro pěstování v nádobách. To znamená, to je taková ta hlína, co máte teda v květináči. Má samozřejmě specifické složení a specifické vlastnosti. Co se týče těch vlastností, tak tam je můžeme rozdělit na tři typy. Biologické, chemické a fyzikální. Do biologických se řadí to, že ten substrát musí být samozřejmě schopný být dobrým prostředím pro tu rostlinu. Vlastně, aby ta rostlina byla schopná z něj žít a růst. Další biologickou vlastností je to, že ten substrát by v sobě neměl mít žádné zárodky různých chorob, škůdců ani semena plevelů. Co se týče chemických vlastností, tak tam se musí dbát na vhodné pH pro tu rostlinu, musí tam být nějaká šikovná zásoba živin a ideálně by tam neměly být rizikové prvky, případně jsou určité normy, které musí tyto substráty splnit. Pak co se týče těch fyzikálních vlastností, tak fyzikální vlastnosti, tak tam nám spadá třeba vlastně velikost částic toho substrátu, nějaká porovitost toho substrátu, to znamená, kolik tam může být v tom substrátu vzduchu, stejně tak nějaká ta vododržnost substrátu či nasákavost substrátu, jaká je schopnost nasáknout. Když vezmeme v potaz složení substrátu, tak můžeme ty složky jednotlivé zahrnout do takových tří velkých skupin. Máme tam nějaké ty organické složky, minerální složky a pak ještě meliorační složky. Mezi organické složky, které se dneska opravdu nejvíc používají, tak prostě patří rašelina. Rašelina je úplně bez, dneska to najdete téměř v každém substrátu a bez rašeliny se substrátové firmy v podstatě nehnou. Já mám k rašelině jako taky jako lehce výhrady, protože se vlastně musí těžit. Těží se tím způsobem, že se přijde na rašeliniště, to se odvodní. A pak se následně teda těží rašelina. To odvodnění mi tam vlastně vadí nejvíc, protože dneska, když se podíváme, furt máme všude sucho, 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 sucho a vlastně krajinu zbavíme ještě další vody. Takže jako, dobrý no, tak jo, proč ne? No, každopádně jsem rád, že v poslední době se nám začíná trošku množit to, že vlastně ta rašelina trošku bývá nahrazována různými kokosovými produkty. Může to být nějaký kokosový chipsy, kokosový vlákno nebo kokosová drť. Jsem za to strašně rád, protože vlastně ty kokosové produkty jsou vlastně odpad. Jo, takže vlastně něco, co musíme někde vytěžit z přírody, vlastně nahradíme odpadem, který my tvoříme stejně. Což je vlastně strašně super. Takže doufám, že časem se to opravdu uchytí a třeba budeme mít aspoň z 50% tyhle substráty tvořeny právě kokosem na úkor té rašeliny. Tak, co se týče dalších složek organických, tak to může být třeba takhle ta piniová kůra. Ta piniová kůra je ideální, aby byla jakoby zkompostovaná, protože se tam trošku vyrovná poměr uhlíku a dusíku. A v tu chvíli je to mnohem přijatelnější i právě pro ty rostliny, pro to jejich pěstování. Piniová kůra na pěstování je velice specifická, používá se relativně při pěstování malého množství rostlin, třeba právě těch hláčkovek, co jsme si ukazovali posledně, případně takové orchideje nebo bromélie. Takže to jsme si teďka uzavřeli takovou tu organickou část. Přejdeme teda k minerální části. Co se týče minerální části, tak tam můžeme zahrnout jíly. Ty jíly jsou různého druhu. Většinou v těch substrátech zajišťují to, že vlastně na sebe vážou živiny a také zajišťují jakýsi vlahový režim, protože jak se většina substrátů dělá z rašeliny, tak ta rašelina, když náhodou přeschne, tak strašně špatně potom přijímá zpátky vodu. Ty jíly právě v tomto jakoby hodně pomáhají, takže vlastně, když teda náhodou to přeschne, tak prostě ta voda se tam natucá rychleji. Stačí asi takhle. Další minerální komponenty máme třeba písek. Ten písek způsobuje vlastně to, že v tom substrátu máme pak takové velmi jemné pory, které nějakým způsobem také zadrží trošku vzduchu, takže ten substrát je trošku vzdušnější, ale bacha, není odlehčený, naopak je spíš těžký, protože ten písek je vlastně taky těžký. Tak, teď se můžeme
přesunout k melioračním komponentům, což meliorační by se dalo přeložit něco trošku jako zlepšující. Prostě jsou to takové komponenty, které dávají tomu substrátu ještě další trošku přidanou hodnotu. Takže třeba jako příklad tady máme perlit, jsou to takové drobné bílé kamínky, které jsou strašně lehoučké, oni opravdu mají v sobě spoustu pórů, které mohou být vyplněny vodou, ale stejně tak vzduchem. Takže opravdu ten perlit pracuje s obojima složkama v tom substrátu a je strašně super na toto. Pak tu máme keramzit. Keramzit spousta lidí určitě taky zná, co se týče substrátu, že se do něj trošku váží ta voda a tak podobně. Dneska je keramzit moderní používat do různých akvaponí, hydroponí a takovému tomu bezsubstrátovému pěstování rostlin. Tak, ještě vlastně do substrátu můžeme přidávat různá hnojiva a vlastně jedno hnojivo vyloženě musíme přidávat. A to hnojivo je vlastně vápenec nebo nějaký dolomit nebo tak něco, co nám vyrovná pH. Většinou právě v těch substrátech, kde je ta rašelina, protože rašelina je strašně kyselá, pH má kolem 4,5, takže tam pak už musíme trošku si s tím pH pohrát, aby nám vůbec nějaká rostlina v tom rostla. Takže ideální pH substrátu by mělo být kolem tak jako 6, 6,5, takže právě proto se tam přidá ten vápenec, který dorovná to pH. A pak co se týče dalších hnojiv, která se tam mohou přidávat, tak můžou být minerální hnojiva typu krystalon, cererit a tak podobně. Případně se tam mohou přidávat i hnojiva vlastně typu kompost třeba. Ten má v sobě taky spoustu živin, takže proč ne? Máme takové úplně dva nejzákladnější typy substrátu. A to jsou substráty výsevní a případně promnožení a substráty pěstevní. Tyhle ty výsevní substráty a promnožení, tak ty jsou typické tím, že jsou nejčastěji složené právě z té rašeliny, která je hodně namletá. Společně je ještě s přídavkem vápence, případně trošku nějakého toho jílu a písku. A jiné živiny se do toho nedávají. Ty živiny se tam nedávají, protože když do toho právě něco vyséváte, případně něco do toho řízkujete, tak ty živiny úplně jako nepodporují správný rozvoj kořenů v těchto fázích. Takže tam je lepší, když prostě ty živiny nejsou ze začátku. Pak co se týče těch pěstevních substrátů, tak ty už jsou hodně specificky složené právě proto, co v tom nás opravdu chcete pěstovat. Takže tam už je to opravdu strašně záleží na daném typu rostlin, co teda vlastně v tom chcete pěstovat, podle toho se to skládá a o tom si teďka trošku něco povíme. Tady mám teda na ukázku výsevní substrát, je vidět, že je takový opravdu trošku jemnější, že je v tom nějaký ten písek a tak dále. Pak tady mám takový univerzální zahradnický substrát, ten je vidět, že už je trošku hrubší. Takové opravdu univerzální použití, já v něm pěstuju právě všelaká ta rajčata, čili papričky a tak podobně. Pak už se teďka dostaneme ke dvěma velmi specifickým substrátům. Takže tady první substrát, ten je pro sukulenty. Tento substrát se vyznačuje tím, že vlastně je opravdu vlastně bez organické složky. Jo, že tam jako organiku prostě nenajdete. Žádná rašelina, žádné kokosové vlákno, nic. Samozřejmě může se tam trošku přimíchat, protože některé ty sukulenty a kaktusy to vyžadují. Moje sukulenty to dávají i bez jakékoliv organické složky, jenom v tomto de facto až jako kamenitém substrátu nebo spíš písčitém substrátu. Jo, takže to je jeden extrém, kdy opravdu tam prostě úplně nutně organická složka být nemusí. Stejně tak na druhou stranu, tady mám substrát, který je složený vlastně pouze z organických složek. Mám tady vlastně tu pinijovou kůru, vidím tady nějaké ty kokosové čipsy, stejně tak jako kokosové vlákno a také nějaký rašelník tady nacházím. Jo, takže to je zase druhý extrém. A ten substrát je určen pro orchideje. Takže dneska jsme si řekli něco o substrátech, jejich složení a vlastnostech. Já děkuju, že jste mě sledovali, budu doufat, že mě budete sledovat i dál. Můžete mi přihlásit tady odběr na YouTube, stejně tak se můžete podívat na můj Facebook nebo Instagram. Odkazy dávám dolů do popisku. No a pro dnešek se teda s vámi loučím, mějte se krásně, růstu zdar a ahoj!